Jo, tato, my už zase tě zdravíme z další části tady dle tohohle, ty pěší zóny. A tady je maminka. Yeah, hello. A tady takhle jako my máme se koukat, jo. To je zasklený a to je jakoby takový divadlo. A teďka my jdeme nahoru. A vidíme to takhle, celý město. A my vás všechny zdravíme. Yeah.